Pane Budaři, vítám vás opět v Ostrově a chci vám poblahopřát k vaší ceně dospělé poroty. Jak si ceníte této ceny? Děkuji moc krát. Moc mě to těší, protože ten váš festival je vlastně dětský festival, nebo festival pro děti. A mě moc těší, že princ Mamánek tady byl oceněn jak dětským divákem v podobě toho milého zájmu a těch tlačítek zelených, který máte, který vyhodnotí ten jejich, to, jak se jim to líbilo, ta pohádka, tak tam jsme dostali nějakých 90%, což je krásný. A i dospělý divák, nebo i dospělá porota vyhodnotila ten film jako dostatečně pro ně zajímavý, že mu dala tohle ocenění, takže z toho mám radost, že se potvrdilo, že to baví jak děti, tak dospělé. A to mě nesmírně těší, že takovou pohádku jsem si přál natočit. Musím vám to potvrdit, včera byla další předpremiéra pro veřejnost a sál byl naprosto narvaný a reakce byly úžasný. Tak z toho mám nesmírnou radost a děkuju, to fakt mám radost. A pane Budaři, můžeme se na vás těšit? Chystáte něco? Já mám už napsanou svoji vlastně první pohádku a to je Největší tajemství Leopolda Bumbáce. To je taky scénář, který je zároveň i knížka teďka s mýma ilustracema. A já vím, že by z toho byl nádherný film, takže mám přání z něj film udělat. Budeme se těšit na další setkání a přejeme vám jenom to nejlepší. Děkuji moc krát, děkuji.